jo, já žiju tím úspěchem vlastně z toho Kataru a přijde mi, že to, že ti Japonci prohráli na ty penalty, že nějakým způsobem přijde, že tam mají jinak vybudovaný ten smysl pro nějakou pokoru, zodpovědnost, aha, jako tíhu situace a že vlastně jako se divím, že ty úspěchy jsou takový, jaký jsou, protože mi přijde, že oni fungují spíše jako týmově, ale že přijde, že útočník by spíš měl být někdo drzý, někdo, kdo si dovolí udělat něco, co ten druhej nečeká. To tam nikdo takový není, ne? V celém Japonsku. Ne? To, já nevím. Už je to taky dlouho, co jsem tam byl, ale asi naopak myslím teda, protože asi ten fotbal úplně nesleduješ, ale ne, to není jako nic to, ale že spousta Japonců je v Evropě, že jo? Spousta, ano, Japonců hraje v dobrých klubech a není to náhoda, protože jsou to dobrý hráči, jako a v tom nároďáku to prostě bylo vidět a došli zaslouženě takhle daleko, nebyla to náhoda, no. A ty jsi byl takový světoběžník, že jo, Portugalsko, Turecko, pak Japonsko. Nebál se z toho angažmá trochu, nebo naopak tě to lákalo, protože hodně vzdálená země, úplně jiná kultura? Mě to lákalo, protože tam byl vlastně Ivan Hašek s Pavlem Řehákem, trenéři, a pro mě, já jsem v tu dobu byl v Teplicích vlastně, měl jsem jít do Německa, ale přes noc se to všechno změnilo a jel jsem do Japonska, takže to kousek vedle. Kousek. Já jsem byl v Erfurtu, už jsem měl vybraný byt normálně a druhý den se mi zvonilo mi číslo, já jsem nevěděl, to je Japonsko, plus 81, říkám, co to je, jsem to zved a Ivan Hašek, říkám, jsem myslel, že slavěj, co děláš, říkám, spím, co bych dělal, tam je jiný čas, že jo, a říkám, potřebujeme tady někoho, kdo by to brzdil. Tak vzali mě. No, takže já jsem byl v Japonu, jako byl jsem nadšený. A ty jsi tam byl vlastně 2 roky po tom zmiňovaném mistrovství světa. Byla tam taková ta fotbalová euforie? Byla tam, já jsem byl v Kobe, který není úplně největší klub, ale i v tomhletom městě byl tam ten staďák, kde se mistrovství hrálo. Pro 25 tisíc lidí chodilo na první ligu 23-22, jako skvělý návštěvy prostě. Já jsem vždycky říkal, omlouvám se, že tomu nerozumějí, oni prostě byli šťastní, už když jsme přejeli půlku, tak už leskali a pak když jsme tu sezónu druhou, když jsme sestupovali, tak jsme prohráli doma 6-1, oni tleskali, takže... To je nádhera. Já jsem se styděl, já jsem na ně nechtěl ani koukat a oni tleskali a bojujte a... Měli 8 bodů na to, aby jsme se zachránili 3 zápasy do konce a oni to je v pohodě, to zachráníme. Já říkám, tyjo, to už asi... No, to je jedno, ale jako skvělý, jako podmínky pro hráče, země fantastická, to, co tam proběhlo, ten úklid. Moje malá, když jsme se vrátili do Čech, tak viděla vlastně Weigl na zastávce, říkala, co to je, protože to tam vlastně neviděla za ty 2,5 roku, protože to tam prostě nebylo. Protože tě někdo předběhne, když jdeš do autobusu, to taky tam prostě se nestane, protože tam stojí prostě spořádaně, než, no to je srandovní, ale je to fér, jako jo, že ty tam čekáš 20 minut a pak přijde někdo a zasedne ti místo, že jo, kromě, když jsem byl takový unavený, ale to... Ale... Hodí si tam tašku takhle ještě. No jasně, vedle, aby se tam nemohl sednout. Ne, jako já jsem Japonsko jako miluju pořád, nemám bohužel čas se tam dostat, byl jsem tam jednou vlastně, s nároďákem zpátky, volám si tam ještě s jedním kamarádem a s jedním spoluhráčem, ale ten kontakt už je prostě minimální a kdybych někdy mohl, tak bych hrozně chtěl jako se tam vrátit i pracovně. Jako, myslím si, že by mě to bavilo a bavilo mě to jako hráče a vím, že by mě to bavilo jako trenéra i v Japonsku. A sushi jíš od té doby? Už jsem ho jedl předtím. Je to vidět na tobě. Výborná figura. Ne, výborná figura? Dobrý. Já mám takovou vzpomínku na Japonsku. My jsme hráli s reprezentací, nevím, 17 nebo 18 a vyhráli jsme asi 3-0 a teď najednou šli za náma na lavičku všichni. Jsem říkal, co jedou nám dát přes hubu, jako jaký člověk. Oni se postavili, uklonili se a odešli a my jsme tam stáli ještě 10 minut a vůbec jsme netušili, aha, co to má znamenat. Takovou, jenom podporu tady Pavlovo, takovou tu pokoru, nebo i Mira, jak říkal, že to prostě je úplně něco jiného. No. A ta čistota, to nejsou jenom fanoušci, ale i samotní hráči a realizační týmy. My jsme taky viděli několik videí na sociálních sítích, jak vypadají kabiny Japonců po té, co ty kabiny opustí, což je neuvěřitelný. Máš třeba i tohle trošku v sobě? Chtěl bych říct, že jo. Nebo jsi bordelář. Jsem brutální bordelář. Vám můžu ukázat moje auto třeba. To mám spíš po tatínkovi asi, no. Jo, ten jo, je jo. Z Frýdku právě.
To bude rád, až se podívá. No, tak tam bohužel. Patriku, je ti to sympatický, ta totální čistota pro nás až nepředstavitelná? Já jsem vlastně profesionálně vyrůstal v týmu, který absolutně si zakládal na disciplíně. A šlo to od našeho manažera, ten tým byl známý až vojenským přístupem k nám, ke všem. Mm-hmm. A vedlo to k úspěchu a myslím si, že každý musíme mít nějaké pravidla, mantinely a disciplínu, ať už to je v čemkoliv, v práci, v běžném životě, ve výchově dětí a tak dále, a jsem s toho velkým zastáncem. No. Vláďo, měla by to být inspirace třeba pro evropské kluby, pro české kluby, zanechávat po sobě ty kabiny v totální čistotě, anebo ty sektory fanoušků? Ne, tak asi ty hodnoty, co tady říkal Patrik, by myslím stačily a jako nemuseli bychom si úplně jako do smítka tam uklízet, ale mohli myslím si, když ty hodnoty tam budou takovýhle, tak je to, myslím, že to je v pohodě, ale je to tým, v tom týmu máš několik typů různých charakterů, ne všichni jsou na jedné vlně, ale měli by znát ty mantinely a mít nějakou zodpovědnost, takže to si myslím, že by bylo skvělé, kdyby fungovalo a chovali se prostě k těm věcem, když někam přijedeš do kabiny, jako kdyby si přijel domů prostě, jo. Berme to jako takové předsevzetí. Já mám ještě jednu jako poznámku, on tam nebyl povolený alkohol, že jo. A Japonci, co jsem teda já měl tu zkušenost, tak pokud šéf řekl, jdeme na večeři, tak se šlo na večeři. A ta večeře končila tak, že většinou odvedli ty střízliví, odvedli ty připití. Ano. Připití do taxiku a někdy doprovázeli i domů, jako jo, takže oni se o sebe postarali i v tomhle případě. Ale nejsem si jistý, kdyby byl povolený ten alkohol, jestli by ty sektory prostě trošku těma kelímkama jako nebyly jako poškozený, ale jako zaneřájený. Ale jak jsem říkal, možná by ty ostatní jako to po nich uklidili. Ale ten alkohol si myslím, že i ve ostatních jako sektorech to nemuselo vypadat úplně hrůzostrašně na to mistrovství. Jo. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.